Ahoj lidi, já jsem Dan a vítám vás u mého dalšího videa. Dneska jsem tu sám a bude mixer challenge, jak jsem slíbil, takže jdeme na to. Jako první věc jsem si řekl, že si teda vezmu ten cukr, ale to asi ten jiný, takže tady nic. Takže vezmeme mlíko. Mlíko vezmeme. Počkejte, vezmeme mlíko, nalijem tam trošku mlíka. Stačí. Tak. Pomeranč, ale až potom. Teďka bude to muset chvíli vydržet. Já si teďka jdu. Co jsem tam chtěl dát dál? Kakao? Přesně tak. Kakao další. Tak kakao tam je. Takže další věc chci, ten pomeranč dám až na konci, střihnu to, udělám si to. Tak to tam dáme dál. Tady nic, tady už je to takový nechutnější. Tady puding, mám to koupila, super, ale to teď nechci. Ne, toto ne. Něco tam dáme, počkat. Tam jsou nějaký tyčinky, to se mi taky. No i když, tady je asi čokoláda, že? Tady je čokoláda, takže čokoládu tam dáme. Tak, teď udělám střih a naloupu si trošku těch pomerančů a kiwi a budu tady hned zpátky, takže čau. Jsem tu zpět, takže já jsem si řekl, že to tak bude asi hotový a že si tam kiwi asi dávat nebudu. Takže ještě jeden střih, protože si to potřebuji naloupat. Takže kiwi tam dávat nebudu, protože jsem to nechci loupat, takže čau. Když tak příští video může být z toho kiwi, takže mám tady pomeranč, tam ty takový. Tak. Fuj, smrdí to jak hovno, ty vole. Takže a pak ještě přijdu, protože ještě tam dám ten cukr, takže počkejte. Omlouvám se. Takže cukr, ten je někde tady. Jedna lžička stačí. Tak, teď to bude to nejhorší. Mixérovat. Takže střih, já si to připravím a budu tady zpátky, takže hned. Takže čau. Takže jsem tu zpět a jdeme na to. Tak, stačí. Dobrý. Tak. A uklidím to tady a budu tady zpátky, takže čau. Takže já jsem tu zpět. Koktej máme hotový. Mixer rovský, tam si domů taky. Vypadá to strašně divně. Ty vole, já se pozracím, já už to mám v blití. Zase to není tak hnusný, jak jsem čekal, ale je to fuj, takový, prostě chutná to potom pomeranče hodně a je to hnusný s tím kakám. Nechutný to je, ale teď to budu muset nějak zkusit aspoň. Ty vole, to je humus úplný. Vypadá to jako úplně krásný koktejlíček, ale když to ochutnáte, je to hnusný. Ty vole, tam už vidím mají ty pomeranče. Mám tam. Ať vidíte, že to piju.
fakt je to hnusný. Ale když to ochutná, když to vidíte, tak to úplně voní to jak čokoláda, já nevím. Ty vole, si chci brečet z toho. Už si chcete ještě dneska nějaký challenge, tak už to nezvládnu. Nebo tady takový vyzracím oběd. Tak další. Hold. V žádném případě jsem neuvařil nic dobrého. Teď mi něco napadlo, že byste chtěli něco uvařit. Třeba nějaký challenge vařit si, ty vole, mě to je úplně uprdele, vole. Co tady jsme tam dali, úplně ničeho. Tak ty pomeranče vyhodíme, takže nechutná to zkažený kakao. Zkažené pivo, ty vole. Pivo nesnáším, ze všech nejvíc. Tam teď cítil pomeranče hodně. Ty vole, to je strašně hnusný. To už nedopiju, ty vole, ani. A vypadá to hezky, no. Tak se to povedlo. Ale hnusně to chutí. Asi takový povole. Ty vole. Koupím si někde energičky a tam si dám mlíko. A uvidíme, co bude. Nebo spíš banán. Ty vole. Tady z toho budu možná let's playe, nevím to jistě ještě, ale vím, že z toho asi budou let's playe. Založím si ještě druhý kanál, tam budou let's playe, tady budou vlogy a challenge a můžeme si třeba někdy zakopat. Budu natáčet možná i FIFU na počítač nebo na PlayStation, ještě nemám ani jedno. To už trošku. Teď už je to hnusnější, ale teď je to strašně hnusný. Ten jsem si koupil. Ty vole, se budu muset napít. Bez pití, to je to challenge, musíte to vypít bez pití, ničeho jiného, musíte to prostě vypít, nepřestat, když to je challenge, ale ne, že si jedno napijete a vyhodíte to někam, musíte to prostě vypít, když je to challenge. Ale už toho mám, omlouvám se. Doufám, že se nevyplo natáčení. Doufám, že ne. Počkejte chvíli. Ty vole, ještě 2 nebo 1 hlad. Na zdraví. Na konci to chutí úplně. Mám se lidi. Úplně. Nemůžu si to tady položit, protože mám nabíječku a potřebuji si to nechat nabít ten táv. Ještě 1 hlad, ty vole, to zvládneš. Dopít to vidíte, jenom trošku tam je, ale to už. Zkuste si to někdy, to, co jsem udělal já. Fakt hnusný. Zkuste si to. Do prdele. Zkuste si to, prosím vás, někdy. Pomeranč, kakao, mlíko a ty ostatní věci. Takže doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, pokud se vám líbí moje utrpení, tak se těšte na další video. A pokud ne, tak to bude někdy příští týden. Uvidím, jak na to budu mít čas, ale určitě budu vycházet hodně videí denně. Jako třeba dneska 3. Možná víc, ještě vyjde večer, pozítří, vole, brácha ještě přijde z toho večer z práce s taťkou. Teďka on jel s taťkou do práce, takže oni přijedou, tak budu něco natočit s bráchou, ale nejhnusnější challenge, co jsem kdy pojel. No, měl. Takže doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, zanechte like, popřípadě i odběr a čusák!